Středa 24. února. Začíná majské období Manik, jelen, paměť minulosti, autorita, nohy na zemi, pilíře života. První tón pracuje s genetickou informací a mění elektromagnetické pole. Takže zítra máme možnost použít moudrost našich genů v těle i v duši, moudrost země. A proto můžeme také poprosit kosmický biorytmus i moudrost Matky Země, moudrost všech říší, aby podpořila Českou republiku, Evropu i planetu Zemi ve zdraví. Všechny obyvatele, aby podpořila ve zdraví mysli a následně i zdraví těla. Abychom se uzdravili na srdci i psychice. Takže já, Simona, jsem se dneska rozhodla poprosit všechny univerzální a zemské síly, aby vstoupili zítra do Senátu a pomohli uzdravit Českou republiku na srdci, těle, duši a duchu. Od každého občana až po ty nejvyšší. A aby už konečně došlo k uzdravování, normalizaci a přirozenosti života v České republice, v Evropě i na celé planetě. Děkuji ti, Manik 1, za tvoji podporu a prvnímu tónu děkuji za nový magnetismus. A první volba je Senát.